Ahoj, já tě zdravím, vítám tě na našem YouTube kanále Low.cz u prvního videa, u prvního doufám z mnoha. Jak nejlíp začít než naším srazem, který pořádáme Slamet Session, na který teďka akorát vyjíždíme, takže vás tam vezmu s sebou. Jedeme naším druhým autem, nevím jestli bude vidět, doufám, že bude vidět. Jedeme naším Polem GTIčkovým, protože moje Jetta ta je na koza, stále čekáme na kola. Co nám k tomu řekneš, Marcelko? Jinak tady to je Marcelka, Marci. Řekni k tomu něco. Jak se těšíš na náš sraz? Hrozně moc. Jo? Jo. Jsi ráda, že tam budeš mít auto? Jo, konečně. Já jsem pěkně nasraný, že tu nemám. Chtěl jsem mít aspoň svojí dailinou, ale prostě to nemělo smysl, takže se podívá tadyhle Polito na sraz. No, tak my se dáme do auta a vyjíždíme, jedeme do Teplic, tam máme sraz s Budíkem a s Čandisem a pojedeme společně. Já jsem to chtěl dělat už hrozně dlouho. Jsem rád, že jsem se k tomu konečně dokopal. Doufám, že vás to bude bavit, to nebude nějaká nuda nebo něco, uvidíme. A hlavně doufám, že to nebude otrvat mě, protože chtěl bych točit hlavně srazy, plus něco, když se bude dělat někde na autě, nebo když za klukama někam pojedu, bych to chtěl natočit, udělat z toho nějaký vlog, nějaký výstup. Hlavně to nesmí otravovat mě a já doufám, že mě to otravovat nebude, že mě to bude bavit, až to bude bavit i vás. A samozřejmě tady je obrovská inspirace klukama z topu, takže tím mi chce dát jako velký shoutout. A rovnou to tady na plnou hubu říct, že prostě k tomuhle inspirovali, protože mi to líbí, jak to dělají. A doufám, že to bude aspoň minimálně aspoň z půlky tak dobrý, jako to mají oni. Čau. Dobrý den. Tak jak? Urá na Slamet, vole. Urá na Slamet? Ofitovali jste to včera trošku ještě? Jo, jsme dojebali lemy, ale... Tady je to v pohodě, ne? Nebo? Jo. Jo, maňko, jo, no. Fitman se neptá. To je prostě paráda, no. To jsou bývalý kola moje. A ty vypadají tady reálně líp jak u mě. Tak co? Jedem. Jedem? Jedem. Jedem. Řekni aspoň na záznam, co máš. Ale já nevím, co mám. Auto. Je auto. Volkswagen. Das Auto. Das Auto, co to je, transportér? No, je transporter. Co hezky střílí transportér. A jezdí bokem. You gotta go. All up in my pack, we not the same, nigga. Gang members walk. Čau, kámo. Tak to složil nakonec, jo? Mrtku vykouzenou. Stranou. Otázka na tělo. Já jsem přesedlal do nový káry, sedím v Rickovo oktávce, právě jsme vyjeli z Love Shine, to jsem nestihl natočit, jeho příjezd a Budík střílí zrovna, jo. A já mám tady naložený úplně celý Slamet v oktávce, takže vezem to na kemp, vidíme se tam, vlastně ne, jedeme ještě mate, takže se vidíme na vapce. Proč to rozkládával pár hodin před srazem? Prasklo mi stání. A jak to, že ti prasklo sání? Nevím. Mrtka hliníková, prostě to praská. Co mám dělat? Co jsi ještě dělal? Fitoval jsi ještě, ne? No, trošku. Trošku flexička byla. Flexička, tady to, ty to znáš. Petelička. No jo, no, to jsou ty golfy, vole, k tomu Tesku, no.
Na Japonech. Ale na Cardboards to bylo dobrý, vole. Pro pohárky. Tak. Je to mega dobrý. Tak a jsme tady. Konečně. Začínáme skládat věci, tady už nám stojí stan. Jdeme řešit ostatní věci. Jdeme si pro chatky, už se ubytovat. Vytáhneme pivka, vytáhneme masa, vytáhneme grily, jedeme bomby. Dobré ráno. Tak se to večer malinko zvrhlo. A už jsem nic nezvládl natočit. Jediný záznam, co mám ze včerejška, je tohle. Dneska se to pokusím napravit a dneska je ten hlavní den, proč se na to koukáte, do toho dám o to víc. Tak jdeme dolů už konečně. Ráno bylo perný. Jsem si nastavoval ještě časozběr, abych natočil, jak se zaplňuje sraz. Vám tady hnedka ukážu. Totálně profesionální technika. Marcelko, jak jsi vyspinkala? Dobře, až na tu zimu. Byla strašná zima, budeme nemocný. Už nám auta najeli včera. Docela nezvyk, protože nám většinou vždycky najíždějí až ráno. Ale teď už jich tady máme docela dost. Tady mám profesionálně svoji natáčecí techniku. Deň dobrý. Deň dobrý, kurva. Dani, jde ti to moc dobře. Děkuji. Snažím se. Rozhodně doporučuji kupovat si hodně členitý kola, protože ty vás to nasade každou. Jo, děkuju. Tak to jsem přesně chtěl slyšet, když jsem si objednal hodně členitý kola. Ne, to dobrý, ale úplně na hovno. Ale jako je tam vidět jako ta technika propracovaná, jako jsou tam vidět ty roky zkušeností, opravdu. Ty prsty, jo, pak to funguje. Ten prostoklad, ten jede, jo. Je to jenom výhoda pak v domácím životě. Yes. Manželství. Perfektní, skvělý. Čau holky. Co tady máte zajímavého? Oblečení. A co pak máme hezkýho za oblečení tenhle rok, Marcelko? Naše krásná autíčka. Tak ukaž. No tak to je parádní. Takový hezký design, kdo ho asi dělal? Já? Jo. Ukaž se celá, jak jsi hezky růžová. Tady už jim jenom praskne Makovice. Já i vlogísek. Tak já tam byl. Hej, mluvte na něco. Něco mluvte, dějte. Ty vlogísek, ty vole. Jo. To nám slova. Ta kamera má rozsah kouzelnou moc. Zavřít do v hubu. Tak už se nám to tady zaplnilo skoro celý. Já si myslím, že je akorát čas na to, že to tady půjdeme projít. Podíváme se, co nám sem přijelo za zajímavý auta, jaký tady máme zajímavý sponzory. Na to. Step out when I come around, try to get back, this that. Know that she intent, all of that when I come around me, yeah.
Hele, je to Nissan S13 nebo 200 SX, klasický dětský sen v Need for Speedech, jo? Nebo Forza Horizon, nějaký takovýhle jako videohry, většinou to bylo starter auto. OK. Co je tam dojebanýho? Přiznáš to rovnou, ať to nemusím hledat. Hele, dojebanýho tam úplně všechno. Polámal jsem lamináty tuhle season, takže popraskaný laminát. Nefunguje mi ručička tachometru, takže jezdím podle otáčkovměru. Podle citu. Tak jako asi pade. Podle citu. Většinou je to, pade je tak 2, možná 3 mezi 2,5 až 3 otáčkama. To omezovačný. Jo, občas se to hádá, zastudená, prostě to se hádá, no. Pak to žere olej, hafo olej, takže by někdo chtěl, já mu půjčím olej. A co tam je? Špatný fitment, je tam toho hodně, je to vysoký. Jako mi tady říkají mý kolegové z Low.cz, je to vysoká S13. Dobrý. Ale jsem rád, že jsi takhle jako sám k sobě upřímnej a řekneš to jako na rovinu, no. To je důležitý, tak já bych to auto jako nesvěřoval Rickovi, jo, protože Rico to je taky příklad. No tak zrovna od té dílny to vyhozněj, že jo? Opičně, aha. Takže víme toho viníka. Jo, takže za to všechno může Rico. Jinak, ty bys byl v pohodě, ale Rico, že jo. Tady tak, ti udělá Rico. Tady taky Rico. Tam nic není, já si jenom vymýšlím, co je to idiot. A musím ho trošku pomluvit. Sedečky. To je originál. Sedečky jsou originál, ale z S14, jinak zbytek je S13. Hele, a driftuje to, nebo ne? Vypadá to jako, že to driftuje. Nevypadá, no. Jako takhle, zkoušel jsem to, ale mám obě ruce levý, většinou pletu vánočky, takže to ani neskouším. Už máme konec, po vyhlášení, všechny auta odjeli. Myslím si, že se to povedlo. Můžete mi třeba napsat lidi, co jste tu byli, jestli se vám líbil tenhle ročník nebo nelíbil. Já jsem si to moc užil. Nebylo tolik času na to natáčení, jako jsem čekal. Tam to pokusím vynahradit určitě na dalším videu, až budem na dalším srazu, nebo co bude dalšího, netuším. Aspoň z tohohle, co jsem udělal, zkusím udělat nějaký první díl, který bude stát za to. Takže mi hoďte do komentářů třeba nějaký feedback, co je dobrý, co je špatný. Dejte like nebo dislike, to záleží na vás. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Za tým Low.cz Kuba. Čau.